Posílá soudruh Čepička. Aha, Rybka se ozval. Co chce? Demisi snad už podal. Tuhle bitvu jsem prohrál. Bla, bla, bla. Poslouchejte tady. Přál bych si, pane předsedo vlády, odejít z politiky a pracovat jako univerzitní profesor. To je vůl. Bude profesor. Na univerzitě na Pankráci. Klidně i rektor. Pánové, dovolte, abych ukončil dnešní zasedání naší demokracie socializující. Vrcá dívča vrcá, já se budu dívat. Bude-li to pěkné, budu k vám chodívat. Bude-li to pěkné, budu k vám chodívat. Já jsem sa vrtěla, ty ses na mě díval. A bylo to pěkné, ty jsi k nám nechodíval. A bylo to pěkné, ty jsi k nám nechodíval.